To nebudu, když mi tak dlouho trvá zbalit si věci. Můžeme ti s tím pomoct. Ten Ron, jak si myslí, že to je o něm. Okay. Ukážu ti to na tamté židli. Nejdřív na tu židli musíš zamířit. Oh. Potom takhle mávneš hůkel a proneseš Accio. Accio. Okay. Teď já, pojď. Accio, to je ono. Předveď mi to znovu. Výborně. Teď to wow. Ještě ukáž Ginny. Tohle mi urychlí práci. Možná to dokonce stihnu dodělat před večeří. Accio je skvělé k přitahování věcí. Všechno udělali větší bordel než předtím. Měňte cíle pomocí šipek. Ok, ale to posouvání myší je docela zajímavý v tomhle díle. Co děláš, Harry? Ginny, počkej, to mám udělat já, nemůžeš to dělat všechno za mě. Má strašlivou citlivost na to, abys to udělal, to kouzlo. To se nedá ovládat. At Meanwhile, at Little je na modika OKOT. Počkej, Ginny, já ti pomůžu. Ginny, moment. Dobrý, udělali jsme to. Snad mamka přestane aspoň na 5 minut hudrovat. Neviděli jste Rona nebo Hermionu? Mamka nám všem dala nějakou práci. Budou někde tady. Pojďme je najít. Zatím ahoj, Ginny. Jak se směl v létě? OMG, Hermiona s dubbingem! Museli jsme Brumbálovi slíbit, že ti nebudeme psát. Myslel, že to tak bude nejlepší. Byl opravdu rozlobený, když se doslechl o mozkomorech. Kdybych nebyl zavřený u Dursleyových, možná by k tomu nedošlo. Tebe Molly taky zapřáhla do domácích prací, Hermiono? Musím tohle opravit. Tak my ti s tím pomůžeme. Na tuhle práci je nejlepší kouzlo Reparo. Reparo, no jistě. Zamysl na věc, která je rozbitá. Čet, já jsem dělal jenom kouzlo reparát. Chápete? A řekni reparo. OK. Kouruško. A reparo. Učím tě, jak uklizet more like rozjebu všechno v baraku X. Reparo! Já to ro... Výborně. Už to mám. Teď další věc. Co ti je? To DPIčko je úplně... Dobrá, dáme to tu do pořádku dřív, než bys řekl flex. Reparo! Ona Hermelína tam háže tou rukou, jak kdyby neměla žádný kosti. Do toho, Hermiono, pořádně to tady nablízkáme a pak se na mě Molly možná přestane tolik mračit. Ty ruce, pni se! Čet, je to švihnout? A mávnout, švihnout a mávnout. Profesore, pan Potter kouzlí, pan Potter kouzlí. To je Crip Strain Spottingu. I další tvoji přátelé by tě rádi viděli, pojďme je najít. Co se stalo s těmi mozkomory? Říkal jsem si, že u Moodlu budeš bezpečí. Máš štěstí, že tě Lupin nenaučil expecto patronum. To jo, mám štěstí. Mám štěstí, že mě vyloučí z Bradavic za to, že jsem zabránil mozkomorovi, aby mi dal polibek. Budeš zpátky v Bradavicích 1-2. To nebudu, když mi tak dlouho trvá zbalit si věci. Můžeme tě s tím pomoct. Ten Ron, jak si myslí, že to je o něm. Leviosa. To je zdvihací kouzlo. Pozorně se dívej. Zaměř hůlkou na to oblečení a potom s ní takhle mávni. Wingardium Leviosa. Teď, když jsou ty šaty ve vzduchu, můžeme s nimi takhle pohybovat. Tomu Zlatoslav jen trošku pokrouzlil ručičku před tímhle dílem LUL. A kamo, proč tady, on tady má 3 košile, proč je prostě nevezme rukou a nedá je do toho kufru? Ty dnešní zoomeři. Co ti jebe, podívej se normálně, jak to přesou, holy s***. A je to. Co nevidět, to budeme mít hotové. Trvalo to vyloženě 3x díl, než kdybych to vzal a odsunul to. Počkej, a co když to pustím někde pryč? Co když to tady prostě zahodím? Moment. Co když... to tady hodím za skříň. Nikdy se nevzdávej, Harry.
Nikdy se nevzdávej, Eri. Já jsem doslova jenom založil košily. Harry, ne. Má smysl žít, Harry. Ta košile nepatří tam, kam jsi ji zahodil. Jde ti to, Harry? Ty vole, kámo, reálně. Sirius je nejlepší kmotr. On mi má hypuje víc, jak moji rodič... A no jo, vlastně, počkat. Wingardium Leviosa! Ty vole, ta citlivost je skvělý. To bude... Tohle ještě bude jako intenzivní. To. Co nevidět, to budeme mít hotové. Jo, jinak chat, mimochodem, tahle hra je tak dlouhá, ta hlavní linka, opravdu, že bez to budeme hrát dneska a zítra budeme hrát druhou půlku, taky prostě komplet s českým dubbingem, že já si myslím, že máme před sebou dva fakt goofy streamy. Kouzlo Wingardium Leviosa, hodí se, když potřebuješ přesunout nějaké věci, nebo udržet Ronovy ponožky dál od těla. Hermiona to nastudovala. Říká, takovej dis na Ronovi kamponožky. To je velice dobrá otázka. Dobrý večer. Všichni vás očekáme. To je Brumbál. Myslíš na to, na co já? Je to Nesalieri, vítám vás. Můžeme používat neviditelný plášť. Stejně pořád obtížnější udržovat dostatečnou stráž. Víte, jakou důležitost tomu Voldemort přikládá. Musíme najít způsob... Voldemort chce získat nějakou zbraň. Možná něco, co dokáže zabít spoustu lidí. Pšt, schůze skončila. Rychle zalezte do postele, než nás mamka chytí. Doufám, že to má naše strana. Ať je to cokoliv. Jo. Ty zoomy, jo. Ten opičí obličej, zoom až do zornice. Už tam budu. Jsem skoro. Tam, Harry. Soudní syn číslo 10, celý starostelec, je kvůli drobnému přestupku kouzlení nezletilý? Ticho, ticho! Všichni ti, kdo souhlasí s obviněním! Kámo. Potter se vyhnul trestu. O dále můj bože. Přivítal naši novou učitelku. Už je tady čet. Magii, ona. Profesorku Dolores Umbridgeovou. Vítám vás i všechny nové studenty zde v Bradavicích. Tak tam ten Harry říkal: "A už tam skoro budu." A, to asi byl nějaký vynechaný dubbing ze snowboardiáků. Fakt a já ne. No jo. Udělal si hodně potíží, Harry. Tyhle prostě je dosla Ron pre... To jak vylezl na tu... Jak se dělá interakce, ten na Ečku? Nemohl bych si od tebe půjčit zápisky z dějin čar a kouzel. Ty už je nevrátíš. Jsem usnul. Teda. Zdravím. To je Cho Changová. Kde je Cho? Turnajový tele. Zmiz. To jaký je, hej, ty mi tady sázej. Já jsem už čtyřikrát zachránil Bradavice a porazil Voldemorta, vidět. Chtěla bych umět hrát fanfrpál tak dobře jako ty. Stačí chytat míčky. Trapák. Co, ty bastardi ze Zmiozu, to jsou strašný hejteři. Složit NKU je noční... Hej, v tomhle díle vlastně dělají NKU zkoušky, že jo? Náležitá kouzelnická úroveň. Podle mě je skvělé, že nás letos čekají zkoušky NKU. Těším se, jak si uspořádám rozvrh přípravného studia. To si děláš jaká šprtka. Profesor Snapes! Kam pak, Potter? Máte přece být ve společenské místnosti Nebelvíru a připravovat se na další rok svých akademických neúspěchů. Kámo, co ti? Ten dubbing je boží! Měl byste se vydat na druhou stranu, Potter. Váš orientační smysl je stejně žalostný jako vaše znalost školního řádu. Kámo, holy s***, Aleš Procházka tady dropuje bomby. Nebelvír je humus. Tyve, destroyed. Ok, má ještě nějaký grill? Běžte a zopakujte si základy přípravy lektvarů. Pokud ovšem nechcete propadnout u zkoušek NKU. Oh, ne, jenom ne NKU. Čau, Harry. Už všimli jste tady. Si vy dva, že tu není Hagrid? Určitě dělá nějakou práci pro řád. Mluvte potichu.
Tiše, Georgi, mohl by nám strhnout body. No nic, jestli si nepospíšíš, Hermiona bude mít špatnou náladu. Tak co s tím uděláme? Není úplně nejbystřejší. Slavnostně přísahám, že není nejbystřejší. No jasně, pober tu v plánek. Jak mu to došlo, to je... Já hraju za... Slavnostně přísahám, že jsem připraven ke každé špatnosti. Nice. Učebna bylinkářství, kabinet Umbridgeový, nebelvířská místnost, jasnovidectví, věž s hodinami, krytý most, sovinec, Hagridova chýše, stupní síň, úschovna loděk, pamětní síň. Damn, seznam postav. Jít do nebelvířské společenské místnosti Hermiona Grangerova. Stisknutím vyberte Hermionu, pobertu v plánek zavřete. Neplecha ukončena. Měl bys jít nahoru. A teď se mi ukazují na zemi ty kroky, jako v pobertovém plánku, holy. Jak myslíš? Ahoj. Kámo, tohle kdybych hrál v roce 2007, tak se umasturbuju. Teda pak jako samozřejmě v tom roce vyšlo ještě, vyšel Bioshock, takže jako a kotko Modern Warfare, ale stejně by to bylo působivý. Já ti věřím, Harry. A děkuju, děkuju. Ahoj. Ahoj, Joe. Víš, chtěla jsem tě jenom pozdravit. Užil jsi léto? Teda kromě toho disciplinárního řízení. A kromě toho, že to je oznak tornád? Snad jim nefandíš. Ale ano, fandím. No nic, tak zatím, Harry. Ty tak tohle byla nejvíc smooth první konverzace ve vztahu ever. Prostě, ona má game asi jako Tom Lincoln. Lidi užil začali tornádům fandit teprve potom jejich vítězství v lize. Pojď, jdem do společenské místnosti. Teda kromě toho kontrolního řízení. A ten Ronald, jak to ještě zazdil, jak se to snažil savenout. Kamo, pomůžu parťákovi. Neříkej mi, že fandíš tornádům. Jo, fandím. Kamaráde. To je banger. To je banger gameplay. Že tohle z toho bude reálně lepší Harry Potter hrát tenhle rok, kterou hraju poprvý, než to Hogwarts Legacy. Během prázdnin to byl takový klid. Nikomu nebylo... Skvělý, to jsem opravdu nemohl udělat rukou. Pozbíráno 10, do dalšího vylepšení chybí 60. Co ta tady dělá? Oh, udělal si nový objev, Harry. Uršulo. Ano, něco jsem našel. To je přece nový objev, hlupáčku. Po celých Bradavicích je spousta věcí, které můžeš objevit. Měl by ses dobře dívat kolem sebe. S naším štěstím najdeme leda tak další tajemnou komnatu. Akorát tentokrát bude plná pavouků. Pavouků ne. Zvláštních věcí. Věcí, které většina lidí nikdy nevidí. Chceš říct, že tu je další komnata? Komnata ne. Spíš taková místnost. Našla jsem ji, když jsem se schovávala v potrubí. Pokaždé, když někdo udělá objev, objeví se v té místnosti zvláštní věci. Zvláštní tajné věci. Paráda! A kde je ta místnost odměn? O, jistě, jen se zeptejte Uršuly. Jo, Uršula vám všechno poví. Ta místnost je přece tajná. Budete ji muset objevit sami. Tohle je absolutní zlato, ty vole, tohle je absolutní zlato. Uršula každopádně, dubbing absolutně tier 1. Tier 1. Regulérně si představu místo ní jenom Clio. Čau Vojto, jsem trochu zmatený. Mohol by si mi prosím vysvětlit, prečo v tomto dieli Harry študuje v Bradavicích, keď doteraz študoval na Rockforte? Tiež by som rád vedel, kto je to ten Brumbál, akú má úlohu v tomto dieli a ako je prepojený s Dumbledorem. To je Já cením, že prostě poslal ty 3 kila jenom proto, aby zaerpil toho Slováka. To je bowler. Nechci si zahrát Žachavého Petra? Žachavý Petr? Jo, aha, já myslím, že tohle je ten nový díl, co se teď prodává. Děláš si ze mě p***. Jo, Gorsel, si fakt přitáhnu strašný množství Normanů, který ani nehrajou hry. Dneska jsme byli v obchodě. Kupá konfety.
a paní u pokladny. Nějaká 40letá paní říká: "Slečno, vy máte krásnou tašku, kde Denisa měla plátěnou Last of Us tašku prostě, jo." A Denisa na to: "Jo, jako, mám ty hry ráda, i ten druhý díl." A ta paní řekla: "Mně se líbil i ten třetí." A jako myslíte seriál? Jo, Pedro Pascal je můj oblíbený herec prostě. Já to sleduju na streamingu, to je boží úplně. A jako hry jste nehrála, prostě, chápeš to? A normálně, ona nehrála ty hry, ale poznala to, protože sleduje jenom ten seriál. Ty říkáš, jestli jste ještě někdo, kdo jako nehrál Last of Us, nebo nezná ten příběh a tadyhle to. Ne, fakt jako reálně ten seriál je tak sledovaný, že fakticky jsou i lidi, kteří sledují jenom ten seriál a nikdy nehráli ty hry. Ta ještě jako ta si užije druhou sérii, tam to bude intenzivní. OK, řachavý Petr, řach, tradiční pravidla. Když uvidíte pár stejných karet, stiskněte Enter. Musíte získat více bodů než 5. OK, jdem na to. Takových lidí je většina. No to asi ne. Řach. Byly dvě po sobě. Dělám řách. Děláš si prdel, neznám nikoho, kdo by to hrál, kromě lidí okolo tebe. Chunkers, ty vole, teď je to doslova jedna z nejúspěšnějších PlayStation her vůbec. To, že nemáš okolo sebe nikoho, kdo má doma PlayStation, to už je druhá věc, je beti. To je Radovanova Oliheň. Kamaráde, příliš jednoduché. Už to jde nějak rychle? Mám. Ještě jednou vyhrávám. Zaklínač je na tom stejně, spousta lidí se to dozvěděla až u Netflixu. To jako jo, ale ten Zaklínač byl populární až tou trojkou, ty Last of Us prostě jako to. Co mám? Měl by si propíchnout tu sociální bublinu, ve který žiješ. Jako sociální bublinu, kde videoherní série hrajou lidi, co hrajou videohry, nebo jakou sérii. Nebo sociální bublinu, kde Last of Us je jedna z nejpopulárnějších videoher posledních let. Už jsem řachnul, protože ty to musíš trefit přímo. Je hodně těžký, ale. Hele, jako, počkej, dosavadní rekord 5, všechny mám víc jak 5 párů, to je nový rekord, ne? 8, easy peasy. Co jsem vyhrál? Nový rekord jsem vyhrál, ok, a co za to? A co za to, se ptám? Jde ti to opravdu dobře. Ok, dostal jsem nějaký mňamky. Dostal jsem nějaké nové mňamky, aspoň že tak. Hele! Bacha, než jsem potrhlý potr. Potrhlý potr. Řeknu to tátovi. Díky. Chtěl jsem, aby přestali otravovat prvňáky, ale místo toho začali otravovat mě. Aspoň jsi se snažil, nebyl. Nebylo to porušení školního řádu, Hermiono? Pojďme radši na obranu proti černé magii. Tvrd, ten Neville, ten je tak clueless, úplně. Jo, já jsem jenom chtěl, aby přestali otravovat prvňáky. Divočák s křídlama? Proč nemůže nikdo z Mrzimoru dostat mor? Prezmrznul? Protože by ho to mrzelo. Úžasné. Fakt super. Už teď to nechci hrát? Ahoj. V pořádku. Už teď nechci pokračovat. Kolik domácích skřítků dokáže nakrmit draka? To záleží na tom, jak velký má hlad. Furt lepší jak Forspoken. To zase jako jo. Co dělá zlý čaroděj v noci, když nemůže usnout? Přece počítá všechny lidi, které proměnil v ovce.
Got him. Did I just do that? Nadaboval jsem právě toto. Kolik zmiozelských je potřeba k nakrmení hypogryfa? 10. Jeden ho krmí a 9 dalších vykládá, že seznámostmi jejich otce na ministerstvu by ho nakrmili rychleji. Co ti jebe? Kámo, to mě... Takový white privilege, hejtíček. Chat, tady z toho divokršáka si necháme na později. Ať si ty vtipy všechny nevyplejtváme teď hned, OK? Proč nemůže nikdo z Mrzimoru dostat mor? To je konec. Protože by ho to mrzelo. Já už jsem z těch vyčerpat, to snad ne. Počkej, nebo se jenom random generujou? Kolik domácích skřítků dokáže nakrmit draka? No. To záleží na tom, jak velký má hlad. OK, ale určitě tady bude ještě nějaká takováhle socha, která má další vtipy. Že jo? Že jo? Těch prasat je tam víc? Paráda. Schovejte hůlky, děti! Náležitá kouzelnická úroveň zkoušky NKU. Studujte pilně a budete za to odměněni. Zanedbejte studia a následky mohou být drastické. Tady se ale nepíše nic o používání obranných kouzel. Používání kouzel? Nedovedu si představit, proč byste používali obraná kouzla. No, já nevím. Možná proto, že se vrátil Lord Voldemort. To je lež. Ne, není to lež. Já jsem ho viděl. Bojoval jsem s ním. Budete po škole, pane Potter? Dnes. V mém kabinetu. Nyní si všichni přečtěte kapitolu 1. Základy pro začátečníky. To nám to hezky začíná. Nemůžu uvěřit, že nás nenechá trénovat kouzla v roce zkoušek NKU. A kvůli tomu jsi naštvaná. Ne kvůli tomu, že učitelka všem řekla, že jsem lhář. Můžeme si promluvit s Fredem a Georgem. Ti už mají 5. ročník obrany proti černé magii za sebou. Ti dva? Ti umějí jen laciné triky, ne skutečná kouzla. Nehejti. Co ztratit, ne? Jsou doslova kapitalistický démoni. Oni jsou normálně největší mistři obchodu, Hermiono, co umíš ty? Ty už mě čekný kouzla reálně, abyš bydlet v chatrči. Freda George. Jo, Freda George, ty mají rozjetý biznis. Ty už doslova vlastní nemovitosti. Myslím, že budou venku. Umbridgeová měla říct, Brumbal chce válku, já chci mír. Přesně tak. To jsou prostě fake news, ty vole, se Voldemort vrátil. A říká to Potter s Brumbalem jenom pro chci válku. Koukneme se po Fredovi a Georgeovi. Čel skrotit opice.